Zdravím lidi, víte od tohoto videa, dejte odběr, like a napište něco do komentáře. Něco poslušnýho. A jsme na prohlídce v Havířově, ale je to v negativu. Pojezkaré. Takže napravo od nás, jako tam, je nějaká ta, když do postele, tak jedině s námi. Nějaká kravina. Přijím zákazníci na renovaci. Tady jsou polštáře. Vidíte? Já vám to ukážu. Čistý na peří Havířov. A jdou tam sehnat i polštáře. Tady máme tohle. Takovou zase další kravinu. Tady je autobus. Oskare, pojď! Tady je autobus. Tady jsou ozdoby. Vy to možná nevidíte, moment? To je nápad. Vidíte? Vidíte? A tady je taule na autobusy. Moment. Je. Nahoře 401. Pak je 402. Já to takhle nechám. Tak už asi ty autobusy znáte. 1, 2, 3, 45, 16, 51, 4, 41 a 13 a všechno na začátku má 400. To jsem neříkal. To se neříká. Tu přijde asi taková věta. A my máme programy. TV Max, TV Magazín a nejlepší je... Dejte mi chviličku. Tak, a tady máme zastávku, první zastávku Havířov město Radnice. 441, 42 a 61. Tady jezdí. Tady máme značku 301, čárka 0. 0 lidi. 0. Zkuste hádat, jaké má to město barvy. Jak to všechno vypadá ve skutečnosti. Ještě video bude černobílé. To už bude líp vidět. A teď jdeme kolem zastavárny. To už bude v dalším videu. To bude samozřejmě za chvilku. Já jenom to dám teď do černobílé. Já nevím jak, tak to musím vypnout. Dejte like a odběr, to jsem říkal, a u dalšího videa. Čus.